Moudrost jara. Ohrozit dámu, nemyslím v šachu, ale také ne pistolí. Myslím v parku, když všechno kvete. To není násilí, prosím, ani zvůle, a dokonce už ne hřích. To je, jako když se otevře letnín, nebo jako když padá hvězda. Věřte, že je to náhoda, takový malý, nezaregistrovaný osud. A člověk je tvor svobodný, po meči i po přeslici. Uprostřed parku je kaplička. Zachraň se, kdo si bez viny. Uchop ten železný kruh. Na koho se usměje svatý Jiří. Potom lezou celou noc hadi a štíř.